Tell Scorpio, you make sure to keep me alive, huh? Jsem já se vynuloval všechno. Uvidím, jestli jsou tam nádrže nebo nejsou. Tu hej. Bojím. Když jdu sem, když mám být tady. Tak. Ne. Sakra. Tu hej. Není vidět. Tu hej. Jako někdo druhý. Takže teď vylezu sem nahoru jako předtím, teď najdu ty nádrže, tamhle. No já mám jít někam jinam, no. Tohle taky zničím. Tak se mi to líbí. Tady mi přibědou nějaký věcičky. Upnu to tam. V obě? Ne. Tak, prostě jsem to tam nemohl nechat. Tam je nějaká věc, pro tu si musím dojít. Mňam. A tam je se věž. Musím odevřít, musím, nesmím tady blbnout a musím dodělat misi, tak. Ježíš Maria, jedna, už tři, špatně, aha. To bylo jedna, ježíš, ono je to jinak. Co to děláte, nechte mě. Krá, nahoru, onem, ne pod to. Ježíši Maria. Tak, znova. Ten se netrefí, šlamo. Jedna hlava, druhá. Ty tady budeš otravovat. Teď jsem to měl odprásknout i s nima. Tak. Ty budeš tady něco dělat. Nejdřív se naučte střílet a pak tady něco zkoušejte, prosím vás. Chci dát headshot? Takhle asi ne. Takhle. A klid tady na to chci, já mám to jasný. 4, 3, 2, 1, no to byl zajímavý kód. Nepřijdou bosily. Přijdou určitě, jo. Já to vím. Tower? Kde? Raketomet nějaký. Au, nelíz do auta, když je tam raketomet. Jsem nevěděl, že mě vidí. Ukaž se. To je tohleto. Co s tím budeme dělat? Zvuk výbuchu teda nic moc. To jsem. Jo, teď jsem byl za zdí. Poslední checkpoint. To bude určitě od otevřený brány. No jo. Jenže přijedou posily až teprve teď. Vy jste tupí, kdybyste mě přejeli.
zabiju, tebe oprásknu. To spřehnal, ty raketáku. Tak. Kde jste? Aha. Tady u toho nebudu moc. Když tam je zase nějaký... Nějaká zbraň. Vypadá to, že jsou pěkně pidlovoký ty moji kámoši. Co tady děje? Doufám, že aspoň když už neumějí mířit, takže aspoň, že nechcípnou. Tomuhle říkají snajpři. Snad ne. Tomuhle říkají snajpr! To vždycky zmizí a teď... Nebo se mi to ani neobjeví. No tak... Dobře, no. Zase nějaký parchant tady číhá. Já se na něj podrbu. Tohle bych si odprásk. Nic nebude, žádný blbosti jsem říkal. Kde seš, tamhle? A co to znamená? To znamená, že má rotačák. A předpokládám, že tohle mi tady rozkosí, tyhle ty bedínky. A stojím tady u sudu, to není dobrý. Já to věděl, já to věděl. No. Ne, nechte mě. Tohle už nerozkosí. Musím na to jinak. Musím na to oklikou. He, to nebude čekat. Malinku. Oni o mě věděj, šmejdi. Tady zkoušíš brokovnici. A to je řešený. Machrovali. Nějaký věcičky, to bych si pobral trošku. Granáty, no. Proč je nemůžu vzít? Vždyť si tady chci nejdřív něco trošku... Mám sem vlez? Odpráskněte ho. Tady mám něco lepšího. Vlez si za to. Teď vás trošku pokropím. Trošku to tady upravím. Ještě něco? Jo, ty taky. Já jsem lepší. To uklidím, ať je tady vidět. Tak. Co tady řvete? Jo, dobrý, no. A dobře. Dáme těch zbraní, to si tady pozbírám. Tak, ty. Moment. A už jsou na mě hodný, jo. Pomohl jsem těm letem, žlutým. A takže jsou na mě hodný. Chaos. Aha, když ničím vládu. Jasně.
Enter. Co je tohle? Nějaký závod, jo? Abych se mohl podívat. Cože? Závod se stílečkama. To se tam teda podívám, no, ale ještě by mě zajímalo. Tady to ještě teda new. Všechno vím, ne. Black market, to nevím. Beacon, jasně, ale jak použiju beacon? Čtyřkou. Bla. Sbírám věci. Ano, to je v tom obchodňáku. Takže z tohohle vylezu. A čtyřkou to vyzkouším. Transformátor si odprásknu. Někdy bych chtěl zkusit udělat 100%, všechno tam zdemolovat. No, vlastně to bych mohl zkusit rovnou tady. Ale na to je asi ještě brzo moc. Tady to se moc živej. Jsou granáty. Buď jich mám plno a neumím je házet. Bych se tady nerad... Kolečko nic nedělám. Mačkání kolečka. A tamhle mám vybraný jenom ty C4-ky. Nekecej. Ale ten je zlej. Co to je zase za muziku? Hele, tam je něco bliká napravo. Tohle bych mohl ještě odprásknout. Má to tam nějakou životnost někde? Nemá. No ale jak se přehazujou? Tohle jsou zbraně. Dvojka. Trojka. Čtyřka je beacon. A jak si přehodím granáty? Takže ho sem zavolám. Čtyřka. Ečko. Co se stane? Vyzvedne mě vrtulník. Takže vybavení granáty. Pistole. Level 6, jo. To samý voloviny. Je tady bazuka, nějaká raketomet, jo. Až budu mít tohle, já budu spokojený. Moment, tady toho zase tolik není. Si to můžu prohlídnout, tohle bude nějaký zajímavý. Co je tohle? Jo, jsou tyhle. Nějaký C4, který už mám. Brokovnice upilovaná. Normální. A auta. Čuk, čuk, bum. Padesát litrů. Za čuk, čuk, bum. Já ho chci, nevím, co to je, ale chci to. Vypadá to zajímavě. Čuk, čuk, bum, koupím. Jasně, doufám, že nedělám nějakou kravinu.
Počkat. A hold. Ho, ho, ho. Teď můžu odprásknout tohle. Ožišmarja, to je hezký bůmák. Čuk, čuk, bůmák. Trošku tady zhasnu, je tady moc vidět. Ne, já s tím rovnou můžu i jezdit. To je fajn. Teď jsem chtěl něco rozsekat někde. A tam ještě lampa. Nebo už jsem to rozsekal. Je, hodnej vrtulník. To musím zhasnout. Zase nejde mířit úplně nahoru. Co to sakra je? Ještě tady. Vedle oboje. Tak. Ještě tamhle nějaký světlo. Tohle oprásknout, jo. To je to, co jsem chtěl odprásknout. Dáme to světlo, asi už nedám, to bych tam musel dojet. No, co by se tady dalo ještě zničit? Tady je soud. Tohle asi nejde, to je tvrdý, dáme to, to taky nejde. Ale bedna. Dáme bedna. Tak. Jsem tady nějaký zaseklej. Masakra. Tak. Jdu si vyzvednout tamhle ty blikající bedny. Tamhle ještě věc. Odprásknu veselé. Vedle, teď. Lampa, to je nepřítel. Tak, tady, počkat, tady blikalo ale víc věcí, nebo to bylo na druhé straně. Vidíme, co pak to je? Weapon part. Čuk, čuk, boom, moje nejoblíbenější vozidlo. Tudy asi neprojedu. Nejdřív si tady zhasnu a pak tady drandím. Ne, do vody ne. Tak si zhasnu ještě pořádně, když už něco se dělá, tak pořádně. Generátor, hele, nějaký, tady. 55% je profil. Co? Nějaký enemy? Jaký enemy? Sakra. Stůj. Tak. Lampa. Asi nedává žádný procenta. No, tady si vemu tohleto. Weapon pack, pát jako předtím. Že bych si vlez do toho, do vrtulníku. Bych zjistil, jak to funguje. To bych mohl. Ještě mě zajímalo, doufám, že si toho čuk-čuk booma nemusím kupovat pokaždý, když ho chci. Si to koupím jednou a pak už mi ho přistaví kdykoliv, kdy budu chtít. Doufám. To by byla drahá sranda jinak. Co pak to tu máme? Movement. Myší
Zatáčím a dál jsem to nestihl. Hej! A napíše mi to znova? Nenapíše. To je dobrý. Já chci nastartovat. Shift. Aha. Aha, to asi musím držet furt to. A počkej tímhle. Control. Nic. Alt. Nic. Tak musím držet shift. A tím prostě řeším výšku. Český, ono to nemá zbraně. Ale tam je nějaká věc. Čekat. Tohle nedopadne dobře. Já neumím se pustit dolů. Levej out. No to je dobrý. Radši dolů. Tam jsem nechtěl. Levej out. Fkem. Kde je můj ťuk-ťuk? Tady někde bude. To udělá bez řidiče. Tak lezu si do ťuk-ťuka. Projedu to tady zpátky, ještě něco poničím. Možná udělám 100%. Já musím dát na tu bednu, co byla nahoře. Hele, a co tady ten strom na to řekne? Upadne. Haha, to tady pokosím trošku. Uklidím. A hele, bude něco schovanýho. Děláte, jak kdybyste po mně šli, když tady nikdo není nepřátelský. Kromě téhle lampy. Potřebuji líst. Peníze. Tak kolik? 2500. Drop, levej kontrol. Čuk, čuku, pojď sem, jedeme dál. Lampa. Druhá lampa. Říkám druhá lampa. Smradu, že nic nevidím. Tak. Nevím, jestli tady najdu dost věcí. O, to necelý odprásknout, tak to je dobrý. Palma padá, takže tohle bude taky, no jo. Tak to tady upravím. Ježiš, já můžu střílet i z vlastní zbraně. Tenhle tlustej strom, tak jde. Tyhle dva jsou tady takhle blbě. No. A tenhle už nepůjde, ale. Ten už je moc velký. Určitě, až to vypnu, zapnu, nebo odjedu dál, přijedu blíž, to tady zase všechno bude vyrostlý. Bude výbuch. Sedmdesát devět procent. Ty stromy už nechám bejt. Co je tohle? Vypadá, že nic. Co zase se tady děje? Aha, má věc. Revolver. Sniperka. Co to je?
Dobrý, dobrý. Hele, jeden armor, něco se stane. Asi. Možná. Když se rozednívá, nemusí svítit. Tečně překáží, zametu. Tak. Ne, já nechci vystoupit. Ještě jsem s váma neskončil, tamhle vidím něco. 84. Tak, co se tady dá ještě? A věžičky. Jo. Ale to nedává procenta, to je škoda. Ale stejně odprásknu. Auto. Že by lidi. Ne, ty jsou hodný. Sakra, já nechtěl. Tohle je zlý. Tak. Pěkný výbuch. To je sice zlý, ale nedá mi to žádný procenta. Lampa mi taky nic nedá, ale musím ji zničit. To je všechno hodný. Tamhle. A jo, to je taky zničit. No ale jsem jaksi skončil. Tohle je zničený. Nějaký roury, ty nejdou. Vystoupím, podívám se tady takhle zvenku. Abych měl lepší přehled, kde se potom chodit jde. Zdemoloval jsem to hezky, hele. Tam je armor. Ne, tady je někde. Tady. A budu mít větší životnost, dobrý. 88% komplet. Aha, takže i sbíráním to tady kompletuju. Tak možná už tady nejde nic zničit, ale můžu něco sebrat. Což bude horší. To bude někde schovaný. Je to zničený? Vypadá to jak podezřele. To bude těžší zkompletovat, než jsem si myslel. No, tady byl ten sniper. Co když si vemu lékárnu, to si asi nevemu, protože mám plnou. Jo, mám plnou. 88%. Taky zničený. Nic tady není. A hele, něco vidím. Něco někde vidím. Co to je? Nějaký kufr. Procenta mi to nedalo. Nic, taky nic. To nevím, teda jestli zvládnu. Jsou ještě tyhle ty krámy, to je na prd. Transformátor. Boom. 91.
ten už jsem zničil předtím. Tady asi nic nebude, to je blbost. Tak kde pak ještě něco může být? Teď plýtvám náboje. Podíváme si, není něco schovaného, ale není. Voda. To jí skočím do vody, co se stane? Tak budu plavat. Můžu tady střílet? Nemůžu. Tady můžu házet kotvu? Můžu. Tak dejte mi ještě nějaký transformátor. To jsem nechtěl, jsem chtěl fl. Skočím si sem na střechu, podívám se, že tady nic není dobrý, takže skočím zase zpátky. Co to bylo? No, to tady ještě jiskří, jak je to rozsekaný. No, jsem asi skončil. Nenajdu tady co rozmlátit. Máčku E. Mě ale nic nepřidá. 91%. Maximálně, že bych mohl odpálit ťukem tamhle ten vršek, ale to je blbost. Tam ani nepůjde zamířit. Ještě takhle projedu trošku. Jau, to jsem se dojel daleko teda. No, to tady ani nejde. To nebyl dobrý nápad. Střelit si před ksichtem. Ještě. Počkej, tam zajdu pěšo, tady jsem. Jestli by tady náhodou nebyl nějaký transformátor schovaný. No, samozřejmě nic. Tak to nevím. Mně se zdá, že jsem tady rozsekal všechno. Soj, puste mě ven. Ale ono to šlo ještě zničit. Něco tam upadlo. Nebo se mi to zdálo. No tady můžu zničit. Světla, ale to je samozřejmě na prd. Ten někdo střílí pořád. No škoda, no, myslel jsem si, že to udělám. Na 100%. Benzínka. Ah.
Tady někdo udělá boom. Co to je? Co je? Klíčem si. To je vůl? Ona bourá do benzínky. Ale ten je hodnej. To byla pěkná šipka. Co to mě střílíš? To je hodnej, co je tohle to? To je takový, takový na zničení to tady vypadá. Hvězdička odpadla. Kam jde? Vystoupila, utíká. No tak když už to tam nechal. Počkej, ty nehodnej, to by ho zranilo. Tohle tady překáží. Já jsem si chtěl odbouchnout tu benzínku sám, on mít do ní. Aha, on ještě tady existuje trošku. Zaťukám ťukťukem. Ježíš Maria, tady nemá člověk chvíli klidu na to, aby zničil benzínku. Ale jestli po mně půjdou potom i tanky. Nechci. Jsem chtěl jenom v klidu, v míru se tady zničit benzínku. Co to tady je? Jaký dřevorubci. Vidím, heat level 1, to jde. Tak, zameteme tady ten bordel, co tady nasyslili. Neotravuj, ty taky. Co je tohleto tady? To nemůžu trefit. To je prostě nesmrtelný. A to není dobrý tady takhle do nich střílet. Motorka. Nemají tady nikdo nechávat. Tak. Značky naprd. A sakra, já věděl, že to dopadne špatně.